Vesmír. Informace o jeho vzdálených oblastech získáváme prakticky výhradně prostřednictvím elektromagnetického záření. Toto záření představuje proud fotonů o různých vlnových délkách. Velmi malý úsek vlnových délek jsme přímo schopni vnímat očima, fotony z této oblasti nazýváme světlem. A vlnová délka světelných fotonů se nám jeví jako barva. My si dnes ukážeme, jak cenné informace dokáže použití světla přinést při aplikaci na opačném konci známých škál, v nanosvětě. Kvantifikovat záření světelných zdrojů můžeme pomocí spektrometru. Nejprve necháme do spektrometru vstupovat fotony denního světla. Světlo, které vnímáme jako bílé, obsahuje vyrovnané zastoupení všech barev. Modelem slunečního záření pak může být žárovka, jež produkuje fotony v poměrech odpovídajících teplotě jejího rozžhaveného vlákna. Osvítíme-li žárovkou vstup měřící sondy, vidíme relativní zastoupení fotonů různých vlnových délek. Pokud žárovku rozehřejeme či ochladíme, mění se nejen celkové množství světla, ale i jeho barevné podání v souladu s Planckovým vyzařovacím zákonem. Jak ale vzniká vjem barvy u chladných těles? Pokud kyvety s barevným roztokem vložíme do cesty světlu, vidíme, že zastoupení fotonů se změní. Chceme-li tento efekt podchytit, uložíme si světlo z lampy jako pozadí, vůči kterému budeme roztoky posuzovat. Je vidět, že ze spektra lampy modrý roztok odstranil část žlutých fotonů. Protože tyrkysová barva je doplňková ke žluté, roztok se nám jeví jako namodralý. Podobné vysvětlení můžeme použít i u ostatních roztoků, například růžový roztok potlačuje zelené fotony. Záhada ale pokračuje. Všechny kyvety totiž obsahují pouze roztok stříbrných nanočástic ve vodě. Jak to, že jsou kapaliny barevné, když ani voda, ani stříbro žádnou barvu nemají? Naše nanočástice mají převážně tvar plochých trojhránků a v každém z roztoků převládá jiná jejich velikost, vždy však v nanometrové škále. Nezbývá tedy než předpokládat, že různé optické vlastnosti nanočástic nejsou vztažené pouze k jejich materiálu, ale také k jejich velikosti a tvaru. Tato vlastnost se nazývá rezonance. Podle své velikosti a tvaru nanočástice rozptylují pouze světlo určité vlnové délky a roztoky se tak jeví v barvě doplňkové. Je velmi zajímavé, že pro mikročástice ani větší již k rezonanci nedochází. Rezonanci nanočástic a její využití můžeme demonstrovat pomocí ramanské spektroskopie. Ramanův jev je založen na sledování velmi malé části viditelného spektra v blízkosti vlnové délky laseru, kterým osvítíme zkoumaný vzorek. Ukazuje se, že každá látka má poměrně charakteristický ramanský otisk, který ji umožňuje dobře identifikovat. Nejprve ověříme náš předpoklad, že nanočástice rozptylují světlo. Po vložení do laserového svazku skutečně pozorujeme pohyb jednotlivých nanočástic. Je ovšem potřeba mít na paměti, že nevidíme nanočástice samotné, na to jsou příliš malé, ale registrujeme pouze světlo z nich vycházející. Na závěr k nanočásticím přimícháme krystalovou violeť, kterou se pokusíme detekovat. Změříme několik spekter s různou barvou laseru a budeme sledovat, zda se molekuly barviva projeví. Jak je vidět, pro zelený laser nedochází téměř k žádnému rozptylu světla a ani barvivo není detekovatelné, jeho koncentrace je příliš nízká. Bez nanočástic bychom stejné prázdné spektrum obdrželi i pro ostatní barvy laseru. Když se ovšem přesouváme do oblasti červeného laseru za přítomnosti nanočástic, pozorujeme nárůst rozptylu světla a také signálu od molekul barviva. Pokračujeme-li pak s vlnovou délkou laseru do infračervené oblasti, oba signály opět slábnou. Přímým experimentem se nám tedy podařilo dokázat, že kombinací vhodných nanočástic a vhodného laseru jsme díky rezonanci schopni mnohonásobně zesílit ramanské spektrum molekul. Této úžasné schopnosti nanočástic se využívá především v biofyzikálním výzkumu, kde umožňuje detekovat látky v těle obsažené i při extrémně nízkých koncentracích.